Adame, tady ve křoví i nějaký had. To není možný. Adam má perný den. Je tamhle nějaký velký had, před kterým vám sehrál dvě děti. Plazí se vám tam po hlubičku. A Silva má plán. Ty chceš být s Frantou těhotná takhle brzo? Chci si ho udržet a chlapa si nejvíc připoutáš vlastním dítětem. Zoo, premiéra v úterý večer na Primě.